Také v letošním roce přichystalo město Roudnice nad Labem grantové balíčky na podporu sportovních, kulturních a volnočasových aktivit a sociální služby. V prvním případě jsou to granty určené zejména pro zájmové spolky a oddíly. Zažádat o grant na činnost, která nějakým způsobem obohatí život ve městě, ale může prakticky každý. Máme v rozpočtu schválenou stejnou částku jako v loňském roce, tedy něco málo přes 5 milionů korun. Žadatel musí napsat projekt, ve kterém žádá, doložit nějaká čestná prohlášení a všechny tyto informace získá na našich webových stránkách, případně je možné se obrátit na odbor kultury, kde mu budeme nápomocni. Protože nikdo samozřejmě není dokonalý, takže se snažíme pomoct všem žadatelům, aby měli ty žádosti v pořádku. Termíny začínáme přijímat 17. ledna a poslední termín pro příjem žádosti 10. února. Stejné termíny pro podání žádostí o grant mají také poskytovatelé sociálních služeb. Na sociálním odboru je možné žádat o dotace jednak na podporu své pomocných a volnočasových aktivit a jednak na podporu sociálních služeb. Na podporu své pomocných a volnočasových aktivit to je takový menší dotační titul, kde poskytujeme maximálně 20 000 jedné organizaci a slouží to opravdu na podporu spolkové činnosti. Jsou to především takové seniorské spolky, které vyvíjejí činnost pro jednak své členy, jednak pro širokou veřejnost. Především jsou to nějaké výlety, den zdraví a podobně. A na sociální služby tam podporujeme registrované poskytovatele sociálních služeb, kteří jsou zařazeni v základní síti Krajského úřadu Ústeckého kraje. V rozpočtu města na tento dotační program je vyčleněno 3 400 000 korun a je to opravdu na sociální služby. Vždycky chceme, aby ten poskytovatel poskytoval ty služby i roudnickým občanům, proto poskytuje tu dotaci město Roudnice, ale samozřejmě není možné u těch sociálních služeb, aby to bylo pouze pro roudnické občany, takže tam předpokládáme, že ten poskytovatel má širší vlastně území, kde poskytuje své služby, ale ta Roudnice tam vždycky musí být a ti roudničtí klienti také. Žádat podporu sociálních služeb z městského rozpočtu Roudnice nad Labem mohou i zcela nové organizace, které na území města působí. Radnice ale bude na oplátku požadovat, aby se subjekt zapojil do komunitního plánování sociálních služeb. Tento dlouhodobý projekt má zajistit, aby byla nabídka sociálních služeb v Roudnici co nejkomplexnější a aby se vždy dostala v ucelené formě ke všem cílovým skupinám.